Ahoj, já vás zdravím, tady Logi a vítám vás u toho challenge. Hned ze začátku bych se chtěl omluvit za to, že jsem dlouho nenatočil žádný video na svůj Let's Player kanál a tímto bych to chtěl napravit. Tak, máme tady challenge, názvu poznáte asi, a je to Jelly Beans Challenge, protože jsem byl v Anglii, což vy víte. Ne, nejsi špinavá, jo, v koutku. Takže si to rozbalím. A jdeme na to. Protože vás blízko u Sejdy, já tam stojí, když tak moje Sejda, Julie. Tak to z důvodu, že to natáčím přes mobil, za to se omlouvám, protože momentálně mi Sejda nechce půjčit foťák. To je jedno. Wow. OK, tak dáme to na moji mikinu, počkej chvilku. OK, tak Sejda se nám předvedla, super. Budeme si postupně teda brát a hádat, co to je. Tak začneš, nebo mám začít? Dobrý, šáhni do toho hlavně. Já se bojím hrozně. To prdele, kde to je? Tady to je. Ne, zrovna mohla vzít hnusnou. Jakou jsi měla? Jak to mám vědět, já myslela, že mám hádat. A ukázat mi to. No to je jedno, prostě žvíkej. Jo, asi vím. Tak hádej, co to je. To chutná jako žvýkačka. No, tutti frutti. Tutti frutti. No. OK. No, takže mám takovouhle modrou. Já myslela, že to nesmíš vědět. Protože musíš, ale jsem věděl, co to je. Co to je? Je to dobrý. Co to je? Mídlo. Je to dobrý. Mě to chutná. Jeden extra, dá se to sníst. No nekoukej. Už jsem jedny rozbalil, jsem měl asi 3, 4. A Sejda už si pár dal. No, zima. Co to do? Jo, do. Já vím, co to je. Já taky. Jo, tak papej. Ne. Papej! Jak je to nechutný? Tohle je Jelly Bean. No, sežer si to. To vystříhne. Ne, nevystříhnu, na to zapomněl, sežer si to. Tak co to je? Počkej, to ještě nechci. No co to je? Hlína. To je hlína? Já myslím, že to jsou parky. Já nechutný. To vyplivní. Hlavně ne do té Nutelly. Oj, jo, ne. Sakra. Jo, čas jsem se jí podskočit. Jsme asi měli vzít všichni. Ok, nesmí to asi celý, ale teď jdu já. Bože, něco dobrýho. Ok, ne, já vím, co to je. Zkažený vajíčko. To je ušní mast. Dobrou chuť. A hnusně to vypadá. Nám co to chutná. Fuj, to se fakt nedá tohle z toho. S tím cukrem to už tě... mastu. Fuj. Když tak jsme venku, jo? Ne, plive Já se to. chci tu Nutellu. Ne. To jo, nechcete. Díky. Chtěli byste, že jo? No ne, koukej. To není párek. To je párek. Párek Jelly Bean. Dobře, už se to nehádá, už to je, že se na to koukáme, ale... Už asi se tam snad to bude dobrý. Pojď nahoru. Tak já mám takový růžové a... Hej, to se nesmí, to je moc. To je cukřík. Fuj, ty párky jsou nechutný. S tom to chutná docela dobře. Fuj.
No tohle to nemá zase cukřík jako já. Já už ho nechci mít blbě. Taky krásně ze spoda. Chutná? Ok. Je, to je watermelon. Už nechci. Poslední, dej si poslední. Ne. Poslední, no tak, dáš to. Se pobleju. No by ses neposil. Co je to? Je to, co mám já. Papej. Co to je? Je to dobrý. Tak z počíku to moc nepoznáte. Je to dobrý fakt. Hodní melon. A protože... Vodní melon, víš co je watermelon, to je prostě melon. Prostě vodní melon. Je to melon. No, melon je vodní melon. Taky ze spod. Už Já nechci. to vysypu. Ne, tráva spadla, to je hrozně dobrá. Ok. Disneyka, co ještě nebyla, třeba. Ježiši. Tam to nebylo a já to ještě v životě neměl. No, zapomeň. Takhle to má být z nosu, takovej ten hnus. To je nechutný. Všechny příchodě najdete v popisku videa. Doufám, že je tam dám. Ale... Neplivej, fuj. Fuj. Dobrý tohle. Ok, jak ještě nebyl. Tenhle ten nebyl. A Ale Julča, dobrý. Ne, já už si Julča si dá teda poslední. Ne. Julča, prosím. Ne, prosím, já už nechci. Prosím, poslední. Poslední. Nechci. Ne poslední, fakt poslední, Julča, přísahám. Poslední. Doopravdy, prosím. Ne. Jedl jsem měl 1000krát, vždycky, když jsem si koupil, tak jsem ho vždycky měl A já. jak? Co to je? Ne, až to strčíš do pusy. Já mám skořici, Co to je? to je červ. Mám skořici, je dobrá. Ale pálí. Fuj, tak jsem to tak kousla. Dobrý. No a poslední bude tráva. Ne. Ne. Tráva nejlepší. Takže, Ne. lidi, Počkej. tohle je konec videa. Počkej. Dejte like, jestli se vám to líbilo. A trávu.